Srdečně vás vítám, milí přátelé, u naší dnešní vánoční lekce jógy. V sobotu vrcholí zimní slunovrat. Slunce se opět vrátí na severní polokouli a my se odrazíme z těch nejhlubších hlubin naší duše a vyzvedneme na povrch perlu své vnitřní světlo. Zvu vás na tuto cestu, kdy každým nádechem budeme nadechovat prostor pro nové a každým výdechem budeme ukončovat staré nefunkční programy. Tak, abychom prošli slunovratovou bránou, jako niť prochází očkem jehly. Zvu vás na společnou cestu. Pojďme si zavřít oči, spojit dlaně před hrudníčkem. Začneme dýchat plným jogovým dechem a propojíme všechny 3 dechová centra. Bříško, hrudníček, podkliční kosti. A ve výdechu jdeme tou samou cestou dolů, ale nekončíme v bříšku, ale vydechujeme až do pánemního dna a vcucáváme svaly kolem svěračů, svaly kolem pánemního dna dovnitř do těla. A od toho dna se znovu odrazí nový nádech, který hladí tvé srdce a ty se ladíš na své přání, na svou sankalpu, do které dnes budeš posílat svou navýšenou energii. Dalším nádechem vlož své přání ze svého srdce do svých dlaní. A výdechem do předpažení vykroč na cestu naplnění svého přání. Nádechem do spažení vyšli své přání nahoru do vesmíru. A výdechem se vrať zpátky ke svému srdci. Znovu se občerství, po čem tvoje duše touží nádech. A výdechem veškerou energii věnuješ na naplnění svého snu. Do předpažení. Nádechem do spažení celý vesmír se spojuje, aby ti pomohl. A výdechem tvé srdce to ví. A ještě do třetice tvá sankalpa nádech a výdech, cesta naplnění. Nádech, nové křižovatky a možnosti se ti otevírají a s výdechem tvé srdce tě povede. Pomalu si otevři oči, zamrkej, propleť prsty, na dlaních vytlač je nahoru, nad hlavu, vytvoř si mističku v oblasti víra kroči, oblast tvého vyššího já a naber do této mističky esenci svého vyššího já, té části já, které nezapomnělo, kdo jsme, kdo jsi a proč jsi tady. A potom si vlož tuto esenci do týlu, do svého programovacího centra. Roztáhni lokty od sebe a přimačkni lopatky k sobě, nadechni se a s výdechem přetoč za levým loktem. Nádech zpátky na střed a výdech za pravým loktem. Nádech zpátky na střed. S výdechem rozpažíme, dáme paže do svícnu, uchopíme své světelné pochodně a s dalším výdechem rotujeme za levou paží. Nádech na střed a výdech na druhou stranu. Nádech na střed a s výdechem dlaně na ramena. Zakroužíme si rameny, uvolníme esenci svobody a necháme stéct z ramen, co nám neslouží. A ještě pomalu na opačnou stranu. A zastavíme. Ukloníme se na levé předloktí pod pravou paží. Pohlédneme do pravé dlaně, vytáhneme z pravého pasu a nadechneme se do pomocných mezižeberních dýchacích svalů. Nádech, písmeno V, vím, kdo jsem, a výdech na opačnou stranu.
Obě sedací kosti zůstávají na podložce. A s nádechem nahoru do vzpažení a výdech do předklonu. Vydechujeme do spodních beder, kulatíme záda. A nádech zpátky do sedu. Překřížíme paže nad loktama, zamotáme před lokti jako dva hady a vytáhneme lokty výš. Uvolníme mezilopatkové svaly, úpony na klíční kosti. V poloviční garudásáně. A výdechem zpátky dolů. Ta paže, co byla nahoře, půjde do spodu. Zamotej před loktí, spoj dlaně, vytáhni lokty výš. A výdechem uvolníme. Přejdeme do kočičky, na dlaně a na kolena. Přetočíme si prsty dlaní tak, aby směřovaly ke kolenům a v kočičích hřbetech se protáhneme. S nádechem prohýbáme bedra a pohledíme vzhůru za nosem. A ve výdechu vyhrdíme vsusnou rupík na páteř. Přitiskneme bradu do podkrční jamky. A nový nádech. Protáhni a výdechem vyhrb. A ještě do třetice nádech, pohled nahoru a výdech. Vyhrbujeme, integrujeme. Nádech rovná záda a s výdechem přenášíme váhu zadku nad paty a doprotáhneme. Karpální tunely. Uvolníme zápěstí. Nádech zpátky nahoru. Přetoč dlaní do předních rohů podložky, odkroč kolen do zaději a v pozici pídálky uvolníme hrudní páteř. Přitiskneme srdce co nejblíž k zemi. S nádechem zpátky do kočičky, na dlaně a na kolena. Vezmeme levou paži, podvíkneme pod pravou, lehneme si na levé rameno a pravou paži dopneme ke stropu. Pohled do dlaně. S výdechem pravá dlaň na podložku, přes kočičku procházíme a protahujeme pravou paži pod levou a levou paži dopínáme. Výdechem zpátky na dlaně. Zabložíme prsty do podložky, vytáhneme zadek výš do psa s hlavou dolů a prošlápneme si střídavě levou pravou patu. Zastavíme, vytáhneme na špičky obou chodidel, s výdechem na paty, s nádechem na špičky. A s výdechem překlopíme paty doprava, necháme chodidla v zákrytu, pravý bok co nejvíc vypadnou do podložky. Kolena propínáme a vytahujeme se z levého pasu. Nádech přes špičky, výdech na opačnou stranu. S nádechem zpátky na špičky a s výdechem na plná chodidla. Nádech zanožíme pravou nožku a vytáhneme se co nejvýš. Jako když chceme rozevřít nůžky mezi zemí a vesmírem. Výdechem pokládáme pravé chodidlo na zem a zanožíme levou nožku. Propínáme obě nohy, ideálně stojíme plným pravým chodidlem na podložce.
A výdechem odkládáme i levé chodidlo na zem. Ťapeme chodidly směrem k dlaním, vytáhneme z pasu pohledem vpřed nádech, výdechem čelo hluboko ke kolenům, co nejkulatější záda a nádechem rosteme do spažení, pohled za svými dlaněmi, výdechem spoj hrany, hřbetní hrany svých dlaní a rozprostři pole síly kolem svého fyzického těla. Samastýty. Půjdeme pozdravit slunce s nádechem k vesmíru a s výdechem do předklonu k matce zemi. Nádech pohled vpřed a výdech odkroč, odskoč dozadu a čatorangou vpřed. Nádech kobra. Zastavíme v první kobře, odložíme si kolena nárty na zem, zkontrolujeme, že máme dlaně pod rameny a s výdechem se pohledneme přes rameno dozadu. Nádech na střed a výdech přes druhé. A nádech zpátky na střed. S výdechem do sedni na paty, nech kolena široko roztažená a pažemi do předpažení. Uvolníme ramena, nadechneme se do horního energetického trojúhelníku viloma. S nádechem zpátky na dlaně, na kolena a výdech do psa s hlavou dolů. Chodidla na šíři boků, paty šíří než špičky, prsty na dlaních hodně od sebe do vějířků, přitahujeme bradu do podkrční jamky a cucáváme pupík na páteř. A 5 hlubokými nádechy, výdechy vytváříme podtlak v bříšku. A uvolňujeme brániční sval. Nádechem dokroč mezi dlaně, vytáhni rovnými zády vpřed, výdechem čelo ke kolenům, hluboký předklon a nádech rosteme do vztažení, pohled za dlaněmi. Výdech, samastýty. Nový nádech, nové možnosti do vztažení a výdech, hluboký předklon. Nádech, pohled vpřed a výdech, odkroč, odskoč dozadu, čatorangou dolů a nádech do kobry nahoru. A výdech do psa s hlavou dolů na 5 dechů. Čím víc přitáhneš bradu do podkrční jamky, tím se ti podaří snadněji nasát pupík na páteř a vytvořit lavor v bříšku. Nádechem dokroč, doskoč mezi dlaně, rovnými zády vytáhni vpřed, kulatými zády do hlubokého předklonu a nádechem nahoru do spažení a výdech samastýtí. Po třetí Ačko je pozdrav slunci, nádech do spažení, výdech do předklonu, nádech pohled vpřed, rovná záda a výdech odkroč, odskoč dozadu a čaturangou dolů. Kobra nahoru, nádech a výdech pes. Prodluž svůj výdech a prodluž svůj nádech. Naplň nádechem celá svá záda. A nádech mezi dlaně, rovný předklon, výdech kulatý, předklon, hluboký a nádech do spažení, pohled za svými dlaněmi a s výdechem samastýtí. Utkat asána, pozdrav slunci ven, nádech s pokrčenými koleny a výdech hluboký předklon. Nádech pohled vpřed
Výdech odkroč dozadu, čatorangou dolů, kobrou nahoru a výdech do psa. Nádech dokroč pravým chodidlem mezi dlaně a 5 dechy drž anténu mezi svým vyšším já a vnitřním já. A nech přelévat informace z vyššího já do svého srdce. S výdechem uzemníme dlaně na podložku, odkročíme čaturangou, klik, výdech dolů, kobra, nádech nahoru a výdech pes. Levé chodidlo dokrčí mezi dlaně, bojovník číslo 1 na levou stranu, levé koleno pokrčené, paže dopnuté, propnuté, lokty spojené dlaně, pohled do dlaní. A 5. výdechem odkládej dlaně na zem, odkroč, projdi a vypluj. 5 dechů v psovi s hlavou dolů. Plná pozornost na nádechu, na výdechu. Pohled nad kolena, na stehna. A po 5. výdechu tě nádech přenese mezi dlaně, vytáhneš do rovného předklonu výdechem čelo ke kolenům a nádech přes pokrčená kolena nahoru. A výdech, paže podél tělo. Poslední bečkovej, v rytmu dechu, nádech nahoru, výdech předklon, nádech pohled vpřed, výdech vzad a dolů, čaturanga, nádech nahoru. Výdech, pravé chodidlo, nádech mezi dlaně, paže vzhůru a výdech, hladíme aurické pole. A tančíme na vlně svého dechu, levé chodidlo, paže vzhůru a výdech zase dolů. Poslední pes hlavou dolů. Tělo už se nám hezky zahřívá. Opět sklidníme dechovou frekvenci. Prodloužením výdechu. S nádechem dokrčíme mezi dlaně, rovná záda, výdech čelo ke kolenu a nádech přes pokrčená kolena do spažení, pohled za dlaněmi, výdech samastítí. Dej si dlaně do pasu, rozkroč na šíři boku a předkloň se. Spusti paže, chytni ukazováčkem prostředníčkem své palce u nohou, i kdybyste si měli pokrčit kolena a přitahuj čelo směrem ke kolenu. Roztahuj ramena od uší. A úplně se uvolni do energie plynutí. Nádechem vykoukneme rovná záda vpřed, výdech dej dlaně do pasu, s nádechem hlava nahoru a výdech zpátky do své osy. Odkroč pravou nohou dozadu na podložku, dej paže do rozpažení, nádech a v trikonasáně se ukloníme pravou dlaní k pravé nožce, za levou paží vytáhneme ke stropu. Pohled do levé dlaně. S nádechem přes rozpažení uzavřeme pravé chodidlo, otevřeme levé, výdech k levé nožce, pohled za pravou dlaní.
pravým chodidlem, levá paže do svažení a výdechem pokládáme levou dlaň k pravému chodidlu na vnitřní nebo vnější stranu a za pravou paží ke stropu. Snažíme se propínat pravé koleno, vytahovat z pasu. A nádech přes rozpažení. Přejdeme za levým chodidlem, pravou dlaní. Položíme pravou dlaň k levému chodidlu a levá paže ke stropu. Vyjíždíme na oblast pupíku. Vyčistíme naše střeva. Nádech přes rozpažení, za pravým kolenem pokrčíme ho a položíme pravý loket na pravé koleno a levou paží vyjedeme nahoru nad hlavu. Pokud chceme intenzivnější protažení, můžeme pravou dlaní klesat na podložku vedle pravého chodidla a za levou paží se stále vytahovat. Pohled do dlaně. S nádechem přes rozpažení uzavři pravé chodidlo, otevři levé, polož levý loket na levé koleno, pravou paží spodním obloukem udělej přímku mezi paží a nohou, anebo pojď dlaní až na zem. Aktivujeme esenci vnitřní ženy, vnitřního muže. Dlaně do pasu. Uzavřeme chodidla paralelně k sobě, aby se špičky nerozjížděly. Dáme si dlaně do pasu, nádechem pohled vzhůru a výdech. Polož levou dlaň na podložku a za pravou paží se vytáhni ke stropu. S výdechem pravá dlaň na zem a za levou paží nahoru. S výdechem pokládej levou dlaň na podložku a ťapej těmi dlaněmi na přímku mezi svá chodidla. Dej dlaně na šíři ramen, nadechni se pohledem vpřed a výdechem se zakulacenými zády klesej temenem hlavy směrem k dlaním. Přitahuj bradu do podkrční jamky, zakulacuj šíji, krční páteř, jako kdybys chtěl udělat kotrmelec. S nádechem vykoukneme z pasu vpřed a s výdechem ťapeme dlaněmi směrem k levému chodidlu. Tam se nadechneme a dalším výdechem přitáhneme čelo k levému koleni. Ještě intenzivnější uvolnění z levého pasu a levé strany hrudníku. Nádech na střed a výdech k pravému chodidlu. Nadechni se a přitáhni čelo k pravému koleni. S nádechem zpátky na střed. Výdej, dej dlaně do pasu. S nádechem pojď hlavou nahoru a výdej. Další nádech, paže do rozpažení. Miluji svůj život. Miluji slunovratové období. S výdechem spoj dlaně za zády, propleť prsty, udělej páku ze svých paží a dalším výdechem klesej temenem hlavy k zemi a oddaluj paže od zad. Uvolni ramena.
místo novému. Dalším nádechem se vynořujeme z hlubin temnoty a výdech dlaně do pasu. Nádech přejdeme na přední okraj podložky a výdech. Dokročíme, uvolníme. Odkročíme levým kolenem dozadu na podložku, položíme si dlaně na pravé koleno a uvolníme pánev oblast třísel níž směrem k podložce. Přeneseme váhu na pravé chodidlo. A ještě přidáme paže do spažení, pohled za dlaněmi, uvolňujeme bederový čelní sval iliopsoas a s výdechem pokládáme dlaně na zem, propínáme přední koleno a přitáhneme čelo k pravému kolenu. Pokud můžeme dosednout na levou patu a intenzivně ještě protáhnout celou zadní stranu pravé nohy. S nádechem zpátky do kočičky a vyměníme strany. Přendej levé chodidlo dopředu na podložku, polož si dlaně na levé koleno a protlač třísla níž. Cítíme uvolňování pravého stehna, pravé kyčle. A přidáme paže do spažení, ještě trošku víc zatížíme. Dlaně na podložku, propni levé koleno, přitáhni čelo k levému kolenu. Buď zadek je výš, anebo můžeme zkoušet dosednout na pravou patu a přitahovat čelo k levému kolenu. Nádechem vracíme zpět do pozice kočičky. Výdechem polož pravé koleno mezi dlaně, dosedni na pravou patu, pokrč si levou nohu a přitáhni levou dlaní, levou patu směrem k jíždi. Pohled nahoru a hrudníček směřuje dopředu. V pozici holubího krále si uvolňujeme přední stehní sval. Výdechem odložíme, odsedneme z pravé paty doprava, nasměrujeme si holeň tak, abychom si uvolnili pravou jíždi a předkloníme do předpažení. Čelem směrem k podložce. Nádechem na dlaně a výdech zpátky do kočičky. Levý koleno pokrč, přenes mezi dlaně, dosedni na levou patu. Pokrč si pravé koleno a přitáhni pravou patu, pravou dlaní, blíž k pravé jíždi. Tak, aby si cítila příjemné protažení pravého předního stehního svalu. Uvolníme, odložíme, sesedneme z levé paty, založíme holeň tak, abychom uzavírali pravou kyčel k zemi a předkloníme se a uvolníme levou jíždi.
stoupáme nahoru, do sedu, dopneme si nohy před sebe, zafajfkujeme chodidla a přitáhneme, buď chytneme ukazováčkem prostředníčkem palce, nebo obejmeme malíkové hrany a předkloníme se kulatým předklonem čelem směrem ke kolenům. 5 dechy propojíme minulost v našich nohách s budoucností našich paží do jediného tvořivého okamžiku a tím je přítomnost. Nádech, pohled vpřed a výdech. Polož dlaně pod svá ramena, otevři hodně hrudníček dopředu a nahoru, zpevni svaly na stehnech a okolo kolen, přizvedni paty od podložky a zavři bradu do podkrční jamky. Vcucáváme pupík na páteř, držíme svaly pánemní hodná, všechny 3 zámky na těle. Mula Bandha, Udiana Bandha i Jalandhara Bandha jsou aktivní. A po 5. výdechu opět přeskulatá záda, hluboký předklon. Jenom na naplnění širokého zádového svalu. A nádech zpátky nahoru. Pokrčíme pravé koleno, založíme pravé chodidlo na vnitřní stranu levého stehna a přitáhneme se k fajfce na levé nožce. Předkloníme čelo k levému koleni a tlačíme pravé rameno níž, aby byly ramena rovnoměrně pravé i levé. Nádech paže do svažení, s výdechem polož levou dlaň na pravé koleno a ukloň se pravou paží směrem k levému chodidlu. Pokud se ti podaří chytit malíkovou hranu, chyť, anebo jenom naznač a vytáhni, otevři hrudník, vytáhni se pohledem pod svou pravou paží. Do spažení a výdech, pozdrav matce zemi, polož dlaně za pokrčené pravé koleno na zem a polož čelo mezi své dlaně. Propoj se svou intuicí s Gájou, s její moudrostí. A nádechem stoupáme zpátky do sedu. Propni pravou nožku a stejným způsobem pokrčíme levé koleno, založíme levé chodidlo na vnitřní stranu pravého stehna a předkloníme se k fajfce na pravé nožce. Zakulacenými zády jdeme čelem směrem ke kolením. Nádechem vykloubneme vpřed. Paže do spažení, nádech. Výdech pravou dlaň na levé koleno a levou paží úklonem sjíždíme k pravému chodidlu. Vytvoříme si okénko a krásně se roztáhneme z levého pasu. Nádech do spažení a výdech pokládej dlaně za levé pokrčené koleno, polož čelo mezi dlaně a nech pročistit své 3. oko, kanál intuice.
zpátky do sedu. S výdechem dopni levou nožku, pokrč pravé koleno, nadechni se z pravé paže a obmotej pravou paži okolo holeně za záda. Levá paže jde z druhé strany a buď se za zády spojí, nebo jenom naznačíš spojení. Zkontroluj si, že máš fajfku na levé nožce a potom v předklonu čelem směřuj k levému koleni. Dech vedeme hluboko do bříška. Čistíme střeva, jednotlivé střevní klky. S nádechem vykoukneme vpřed a výdechem rozpustíme. Pravou nohu protáhni, levou si pokrč, nadechni z levé paže, obmotej okolo holeně za zády, spoj s pravou dlaní. Fajfka na pravém chodidle a předklon čelo k pravému koleni. A výdech uvolníme. Pokrčíme obě kolena a v pozici želudičky si uvolníme bedra. Protáhni paže pod koleny, polož dlaně na své nárty, ťapej chodidly blíž k sobě a předklon se čelem směrem k chodidlům. Výdech vedeme do spodních zád. Nádech, pohled vpřed a s výdechem vysuneme dlaně. Chodidla si necháme ještě u sebe a jenom si přitáhneme paty blíž k sedacím kostem do pozice motýlka, rozkýveme kyčle, záda, máme rovná ramena od uší. Ukazováčkem prostředníčkem si chytneme palce u nohou a protáhneme si jednu nožku v koleni. A druhou nožku ještě. Přeneseme váhu na zadní sedací kosti a zkusíme dopnout obě nohy. Buď držíme za palce, nebo pod koleny. Pohled nahoru, brada přizvednutá. A s výdechem uvolníme. Nech si ještě pokrčená kolena, polož si dlaně za sebe na podložku, přizvedneme paty od podložky, v nádechu budeme dopínat nohy před sebe nad podložkou a ve výdechu přitahovat čelo ke kolenům. Nádech od těla, výdech k tělu. V rytmu svého dechu. Naposledy nádech od těla a výdech se zabalíme do pozice embrya čelem směrem ke kolenům. A s nádechem stoupáme hlavou nahoru a s výdechem přejdeme do lehu na břiše. Dáme si paže podél těla, hřbety dlaní se dotýkají podložky, čelo na zemi a s nádechem zvedneme nohy, hrudníček odtlačujeme se od stytké kosti a od hřbetů dlaní.
Výdech, uvolni. Dech, rozpadnout ramena do strany, uvolni mezi lopatkovou oblast. Potom přesun dlaně do oblasti pasu, prsty směřují dopředu a lokty stlačuj hodně k sobě. Zvedni nohy od podložky a hrudníček nahoru, pohled za nosem. Lokty tlačíme k sobě. Na 5 dechů. A s výdechem uvolníme. Opět paže podél těla. Ramena uvolněná, čelo na zemi. Pomalu pokrč kolena, chytni si dlaněmi kotníky a protáhneme se do pozice úplného luku. A s výdechem uvolníme. Polož si dlaně na sebe, polož čelo na své dlaně a přitáhni pravé koleno po podložce směrem do pravého podpaždí. Uvolníme se v tygří relaxaci. Čelo položené na dlaních. Sklidníme dechovou frekvenci. Propneme pravé koleno a stejným způsobem pokrčíme ještě levou nůžku, přitáhneme podél těla a propojíme čakru solar plexus s matkou zemí. Vyčistíme si všechny své strachy a pochybnosti a načerpáme její sílu do svého centra vnitřní síly. S výdechem pomalu propni pravou nožku, přesuň se do lehu na zádech. Nech si pokrčená kolena, dej paže do svícnu a potom překlop pokrčená kolena doleva, pohled doprava, uvolni v oblasti pánve. Ramena lopatky leží na podložce. S nádechem přejdi na střed a s výdechem překlop kolena doprava, pohled doleva, na opačnou stranu. S nádechem vracíme kolena zpátky na střed, dáme paže podél těla, přiblížíme dlaně k patám nebo chytneme kotníky a vytáhneme pánem. Protlačíme hrudníček do polovičního mostu, držíme na 5 dechů. Výdechem pokládej záda zadek na podložku, přitáhni kolena k bříšku, chytni kolena a pohoupej doleva doprava. Namasírujeme si oblast beder. Pokud je ti příjemné, můžeš se zhoupnout i dopředu, dozadu, podélce páteře. A jinak zůstávej v pohupování zleva doprava. Potom se zastavíme, vyneseme nožky nahoru, připravíme na svíčku. Buď nižší verze svíčky zůstáváme zadkem i zády na zemi, nebo ve vyšší variantě vypodkládáme
dlaněmi bedra a na dvojnásobný počet dechů, na 10 dechů spočineme s přesýpajícími hodinami našeho biologického věku. Navracíme elixír mládí, elixír života zpět do svého srdce. Rozmnožíme do písmene V. Snažíme nožky zpátky k sobě. Z vyšší verze svíčky pokládej nohy za hlavu do pluhu. Z nižší varianty svíčky udělejte medvídka. Spojte si chodidla, nechte rozpadnout pokrčená kolena do strany a položte dlaně do podbříšku. Kdo máte nohy za hlavou v pluhu, propleť si prsty na dlaních, udělej páku a zatlač zápěstí co nejvíc do země. Potom pokrčíme kolena vedle uší a zabalíme se do sebe. Pomalu dopínáme nožky za hlavou, rozpleteme prsty na dlaních a vracíme obratel po obratli záda do podložky. Až bude zadek na zemi, tak snožmo nožky do podložky vracíme s posilněním hlubokého břišního svalstva. I z medvídka si dopni nohy, nadzvedni zadek, zasuň tam své dlaně, aby se palce dotýkaly, zvedni hrudníček, otevři ho krásně, zvedni se na loktech a zaklápějte jméno hlavy k zemi. A s výdechem pokládáme záda. Na podložku vysuneme dlaně. Dáme si ještě paže do rozpažení, pokrč pravé koleno a polož pravé chodidlo na levé koleno. Potom překlápěj to pravé koleno doleva, pohled doprava a levou dlaní si zatížíme pravé koleno tak, abychom si příjemně protáhli oblast bederní páteře. A vyměníme strany. Polož pravou nožku, pokrč levé koleno, pravou dlaní si ho zatíž a překlop. Na opačnou stranu mějte tvůj pohled. Nádej zpátky na střed. A s výdechem už se úplně uveleb do závěrečné šavanasánky. Nech rozpadnout nohy do strany, paže od těla. Uvolni každičký sval na svém těle a oddej se sklidňujícímu dechu a tvému laskavému tlukotu srdce. Za zavřenýma očima se přenes do oblasti svého srdce, tvého silného bubeníka. Procit sílu svého vnitřního bubeníka. Stejně jako když zvoní zvony, přinášejí poselství. A
každým výdychem rozpouštěj všechny nespracované emoce v oblasti srdeční čakry. A každým nádechem otevírej své srdce jako novou kapitolu v knize života. Potom rozšíř světlo, které se probudilo v oblasti tvého srdce. Rozšíř ho do celého svého těla. A celé své fyzické tělo rozsviť tímto nádherným světlem tvého autentického já. Jsi připravena vynést svou nejhlubší perlu, své nejhlubší autentické světlo vnitřního já na povrch, do každodenních situací. Odraž se a vyplouvej. Pomalučku se začne probouzet zpátky do vědomí svého těla, do chrámu své duše. Nadechni se od chodidel nahoru do hlavy a vydechni přes svá ramena do svých paží. Až se výdech dotkne tvých dlaní, tak se dlaně spoj k sobě a třením dlaním o sebe zažeháváš světlo své duše, svého autentického já a spojíš se přiložením dlaní na své zavřené oči. Spojíme se s tímto světlem ve své vědomé mysli.
potom si pohlaď spánky, tváře a ramena. Uhlaď si aurické pole směrem dolů k lididům a přetoč se na levý nebo pravý bok. Přes oporu ze svých dlaní se začni pomalu posazovat do sedu. Nech si oči ještě zavřené, spoj si dlaně před hrudníčkem a mantrou Om přiveď své vnitřní já do reality svého fyzického těla. Nádech. Dlaněmi se dotkni svého srdce. Poděkuj sama sobě, sám sobě za tento čas, který jsi věnovala propojení svého těla, duše i ducha. Dlaněmi se dotkni svého těla a poděkujeme jednotě, jejíž jsme součástí. Namaste. A ještě se dlaněmi dotkni Matky Země a poděkujeme Gáji za všechny její dary, lásku a obživu pro nás, lidské bytosti. Nádechem se pomalu posazuj zpátky do sedu, otvírej oči do tady a teď. Já tě vítám zpět. Od srdce děkuji za společné chvíle při této online adventní józe. Přeji nádherné Vánoce, požehnané láskou, klidem, radostí, společnými prožitky s bližními. Hodně zdraví do nového roku a těším se, že se v novém roce opět s radostí společně sejdeme.